A chtěl bych, aby chodil na šamon taky, jo? Ovo, zatlak. Ano, on to pochvál. A trochu mít nohy, teď ještě jedno a trochu mít nohy, jo? Bylo to moc, cítil jsem to, jak vystřelil proti tomu. On není ten z toho, že by jako měl úplně takový respekt z toho, že by jako brzdil, ale nesmíš tolik vody na něj, opatrně. Ano, pochvál ho. Zatlak.